den, zápas tady na Filišku. Měl už Matula. Jsem kouzelník a chtěl bych se vás zeptat, máte rád kouzla? První a máte chvíličku na nás? Super. Dějte, já vám ukážu kouzlo s balíčkem karet, jo? A ještě k tomu budeme potřebovat jakékoliv auto tady z parkoviště, prosím vás, nějaký si vyberte. Tak to bude perfektní, tak se tím prosím vás přemístíme. Dívejte, já vám ukážu, že mám balíček karet, kde je každá karta jinačí, jo? Já vás poprosím, jakoukoliv chcete, tak si vyberte. Úplně jedno, kterou si vyberete, takže. Perfektní. Můžete prosím vás ukázat na kameru? Super, teďka vás poprosím, podepište si. Tak, teďka jdejte kamkoliv chcete do balíčku. Super, balíček ještě takhle zamíchám. Dívejte, teďka vám ukážu kouzlo. Dívejte se sklo a dívejte se. Ještě jednou vyzkoušete si dopravy za sklem. Dívejte. Čuvosky. Karta je pro vás jako dárek. Děkuji za váš čas.